V tomhle videu se ukážeme, jak získat tohle nové policejní auto a taky tenhle outfit. Ale ještě předtím připomínám, že tohle je pouze na nové konzole, takže PlayStation 5, Xbox Series X / S. Na počítač ani na PlayStation 4 nebo Xbox One to není, takže musíte mít novou konzoli. Jako první vám po chvíli přijde SMSka, která vám oznámí, že tahle challenge je ve hře. Poté musíte jít na tohle místo, kde najdete tuhle tabuli, která vám ukáže, které zvířata máte v ten den vyfotit. Jinak tyhle zvířata jsou každý den jiný a každý hráč to má jiný, takže pokud vy máte třeba prase a váš kamarád ho nemá, tak to vůbec neřešte, prostě máte každý něco jiného. A teď už vám stačí jenom ty zvířata vyfotit, to uděláte jednoduše, prostě najdete to zvíře, přijdete k němu blízko, vytáhnete telefon a vyfotíte ho. Musíte ho vyfotit fakt hodně zblízka, jinak vám to neuzná. Pokud vám to uzná, tak to budete moct poslat a dostanete nějaké peníze RPčka. Pokud vyfotíte jedno zvíře, tak se vám odemkne tohle nové auto. Pokud vyfotíte 3 zvířata v ten den, tak se vám odemkne tenhle outfit. A pokud vyfotíte 10 zvířat v různé dny, tak se vám odemkne trade price na tohle auto. Co se týče tohle auta, tak není to nic extra, jezdí to asi jako NPC auto, takže podle mě je to spíš do sbírky a není to jako nic, čím byste jezdili každý den. Ale podle mě je docela dobrý ho mít, pokud si děláte nějakou policijní garáž. Jo a tohle všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo, můžete dát odběr, pokud se ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak se můžete stát členem. Členové si teď vidějí na obrazovce. A my se uvidíme u dalšího videa. We'll be right back.